Ježek a princezna. V jedné vesnici byl slouha a ten neměl děti. Hodně se nadřel, žena mu pomáhala, často byli rádi, jen když se najedli a přece litovali, že jsou tak sami. Jednou večer seděli ve světnici a slouhová řekla: kdyby tu byl třeba Ježek, mluvil s námi a říkal nám tatínku, maminko, hned by to bylo veselější. Co to povídáš, nerouhej se, napomínal jí slouha, ale žena nic nedbala a znovu řekla: je to pravda, Ježek by byl lepší než nic. Ráno, sotva se probudili, slyšeli, že něco chrastí na peci. Najednou se tam ukázal Ježek a volal na slouhovou: maminko, vidíš ty prostořeká, co zprovedla, zlobil se slouha. Teď se o svého Ježka starej, já s tím nechci nic mít. Slouhová se zarazila, nevěděla, co má dělat, ale Ježek se hned ozval: tatínku, dejte mi hůl a žílu, poženu ovce na pastvu. Slouhová skočila, snesla mu, co chtěl, a přidala mu sebou psíka. Ježek vzal hůl do jedné přední tlapky, žílu do druhé, zahvízdal na psa a batolil se za ovcemi do lesa. Našel si starý dub, celý dutý, vlezl si tam a řekl: tu zůstanu se stádem do roka a do dne. Ovce se pásly po lese a než rok minul, tak se rozmnožily, že Ježek měl místo jednoho stáda 2. Jednou v tom lese zabloudil kníže, co panoval v tom kraji. Chodil se svým slouhou kolik hodin a nemohli se dostat z lesa. Přišli k dutému dubu, Ježek tam seděl před svým palechem a psík hlídal ovce. Kníže se zaradoval, když viděl ovce, a řekl sluhovi: už je vyhráno, nejsme sami, kde jsou ovce a pes, tam je i ovčák. Jdi se podívat k dubu, jistě tam někde sedí. Sloužící šel, neviděl nikoho, i vrátil se ke knížeti a smutně hlásil: milosti, před tím starým dubem sedí Ježek, ale ovčáka jsem tam nenašel. Tak se vrať a promluv na Ježka, snad nám něco poví, smál se kníže. Sluha přišel k dubu a řekl: Ježku, zabloudili jsme v tomto lese, vyved nás na cestu. Vyvedu vás, ale zadarmo to nebude, sliboval Ježek. Sloužící zůstal, jako kdyby vedle něho uhodilo, když slyšel Ježka mluvit lidským hlasem, ale hned se vzpamatoval. Vzpomněl si, že kníže čeká a ptal se: a co bys chtěl? O tom si musím promluvit s tvým pánem. Vyřiď mu to, poroučil Ježek. Sloužící běžel celý vyjevený ke knížeti a koktal, že Ježek mluví lidským hlasem a že chce, aby k němu kníže přišel. Kníže se také podivil, zašel k dubu a řekl Ježkovi: já jsem kníže, celý tenhle kraj je můj, vyveď mě z lesa a dostaneš bohatou odměnu. Slib mi, že dostanu jednu z tvých princezen za manželku a hned tě vyvedu, odpověděl Ježek. Kníže se zamyslel, vytáhl měšec dukátů a nabízel Ježkovi peníze, ale Ježek stál na svém a o penězích nechtěl ani slyšet. Slunce už zapadalo, kníže viděl, že by se sám z lesa nedostal, i řekl s těžkým srdcem: budiš, dávám ti své knížecí slovo, stane se, jak žádáš, a tuhle máš můj prsten, aby ses dostal do zámku. Ježek si prsten navlékl na kousek líka, uvázal si ho kolem krku, vzal žílu a hůl a vyvedl knížete na cestu k zámku. Nezapomeň, co jsi mi slíbil. Do roka a do dne si přijdu pro nevěstu, připomínal knížeti, když se loučili. Vrátil se k dutému dubu, poručil psíkovi, aby sehnal stádo dohromady, spočítal ovce a když mu žádná nechyběla, hnal je do vsi. Slouha byl právě doma v pastoušce a vyběhl ven, kde se vzalo tolik ovcí. Když mu před rokem Ježek odvedl stádo na pastvu do lesa a nevrátil se s ním, dlouho si myslel, že to byl zlý duch, že ho potrestal za ženinu prostořekost a ovce dávno oželel. Nechtěl věřit vlastním očím, běžel k Ježkovi, poznal hůl, žílu i psíka a volal: já už myslel, že se ztratil a že jsem o ty ovce přišel a zatím mám místo jednoho stáda 2. To jsi hodný, synáčku, pojď dál a odpočiň si.
Ježek se dobatolil do světnice, uložil si v komůrce hůl a žílu, sedl si při peci, slouhová mu přinesla misku mléka a když se najedl, zahrabal se do slámy a usnul. Slouha prohlížel ovce, měl radost, že mu jich tolik přibylo a když se vrátil, řekl ženě: Bál jsem se, že nás za toho ježka potká neštěstí a zatím nám přinesl požehnání. Ježek byl v pastoušce a všecká práce mu šla tak lehce od ruky, jako by byl člověk. Slouha se o něj staral jako o syna, až se mu slouhová smávala. Vidíš, přece jen je ježek lepší než nic. Inu, máš pravdu, jen aby se to nějak nezměnilo, říkal slouha. Jednou na konci roku si ježek zavěsil na krk prsten, co dostal od knížete. Přiběhl k slouhovi a prosil: Tatínku, máte pěkného velikého kohouta. Prosím vás, chyťte mi ho a osedlejte ho, já si pojedu pro nevěstu. Slouha zůstal celý skoprnělý, ale slouhová se zasmála a řekla: No počkej, hned ti ho chytíme a jeď si, ale jak ho osedláme? Dejte mu jen uzdu do zobáku. Sedlo mít nemusím, však já se na něm udržím. Chytili kohouta, slouhová mu posadila ježka na záda, slouha dal kohoutovi do zobáku tenký řemínek, ježek si ho vzal do zubů, zadníma nohama kohouta pobídl a jeli, až se za nimi prášilo. Slouha se slouhovou vyběhli na cestu a volali na ježka, aby šťastně pořídil. Kohout byl celý poplašený, běžel, jako by ho někdo honil, chvílemi popoletěl a tak se brzy dostali na knížecí zámek. Ježek ukázal vojákům knížecí prsten a hned ho propustili. 3 princezny se dívaly z okna a smály se, když ježek vjel na kohoutovi do nádvoří, ale kníže se ulekl a poručil, aby ježka pustili do jeho pokoje. Ježek tam přijel na kohoutovi, zůstal na něm sedět, poklonil se, ukázal knížeti prsten a řekl: Pane kníže, rok a den minul, přijal jsem si pro nevěstu. Kníže si vzdychl, pořád si myslel, že ježek nepřijde a najednou ho tu měl, ale nechtěl rušit dané slovo, i dal si zavolat princezny. Přišli a mysleli, že jim otec přichystal nějakou kratochvíli, smáli se, jen nejmladší mlčela, protože hned poznala, že otec má starost. Děti, začal kníže, před rokem jsem zabloudil v pustém lese a snad bych tam byl zahynul. Tenhle ježek mne vyvedl, ale musil jsem mu slíbit, že mu dám jednu z vás za manželku. Dal jsem své knížecí slovo a co jsem slíbil, platí. Která z vás ten slib vyplní? Dcery se dívaly na knížete, jako by mu nerozuměli, ale když viděli, že je otec smutný, poznali, že to opravdu slíbil. Nejstarší princezna zlostí celá zbledla a křičela: Raději skočím z okna, než abych si to ošklivé zvíře vzala za manžela. A já raději skočím do studně, než abych byla na posměch celému světu, řekla prostřední. A co ty? Ptal se kníže nejmladší dcery. Tatínku, ježek vás zachránil, já si ho tedy vezmu, zašeptala třetí dcera, ale dala se do pláče a objímala otce, jako by se s ním loučila. Kníže sám div neplakal, ale hned poručil, aby se všecko chystalo k svatbě. Ježkovi se nevěsta líbila. Princezna se na něj po očku dívala, ale jak se k ní chtěl přiblížit, vyskočila a s pláčem utekla do svého pokoje. Ježek nic neřekl, ale pobodl kohouta, zajel ke knížeti a ptal se ho, kdy bude svatba. Zítra, synu, zítra, sliboval kníže. Ježek skočil z kohouta, dal ho sloužícímu a poručil, aby mu dal vody a do korítka hodně ječmene. Po zámku se za chvíli rozkřiklo, že nejmladší princezna bude mít svatbu s ježkem. Hned bylo plno řečí, někteří princeznu litovali, jiní se smáli, hlavně obě princezny. Dej svému panu ženichovi hubičku, my ti ho přivedeme. Posmívali se nejmladší sestře. Ubohá nevěsta ani neodpověděla a jen tiše plakala. Druhého dne byla svatba.
Nevěsta byla celá uplakaná a bylo jí líto, že starší sestry jsou tak jízlivé a necitelné. Po svatbě chtěl Ježek se ženou do pastoušky, ale kníže ho přemluvil. Co by tam princezna dělala? Zůstaňte na zámku, kdy ty si tu brzy zvykneš. Večer, když byl Ježek sám se svou mladou ženou, díval se na ní, viděl, jak je smutná a řekl: Tu máš nůž, zasaď mi ho pod krk a silně trhni až dolů. Princezna nechtěla, ale když ji Ježek prosil a naříkal, že mu nechce pomoci, udělala to. Najednou spadla ježčí kůže a před nevěstou stál mladý, krásný princ. Objal princeznu, vypravoval, co zkusil, a ráno s ní přišel ke knížeti. Poklonil se a děkoval mu. Otče, jsem královský princ, zlý čarodějník mě zaklal. Vy jste mne vysvobodil, že jste mi dal jednu ze svých dcer za manželku. Kníže radostí plakal, objímal prince i dceru a řekl: Vidíš, dceruško, ty jsi dokázala, že máš otce opravdu ráda a to ti přineslo požehnání. Obě starší dcery byly závistí celé zelené, protože princ byl hoch jako kytka a když slyšeli, že je to královský syn, zlostí až plakali. Kníže dal vystrojit hostinu, ale obě princezny se zavřely do svých pokojů. Ani se neukázali a za čas poprosili otce, aby jim dal jeden zámek v dalekém městě. Tam žili až do smrti, ale nikdo je nelitoval a lidé jim přáli, že byli tak potrestáni za svou pýchu a jízlivost. Po slavnostech zajel zeď knížete se svou manželkou do pastoušky a vzal si rodiče sebou do svého království. Byli s ním na zámku a jestli neumřeli, jsou živi dodnes. Konec.